Nazdar všichni, já jsem Ryson a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme znova lucky bloky a znova one block. Nebo one block. Spavnul jsem se tady na hliněný klabici, takže těžko říct. Já už nebudu zdržovat, dejte like a odběr a jdeme na to. Okay, tady to je to jakoby nekonečný blok, není to lucky block, jo. Ale je to ve finále to stejný, protože se tady spavnují random věci a nejenom bloky, takže tak. Česka. Dirt chest 9000. 64 hlíny, výborně. Ale tak jako hodí se, že jo. Můžeme to tady pěkně prodloužit. Je tady asi tak přibližně 112 modů, myslím, což je docela dost. A jeden mod je úplně skvělý a to, že takhle když najedete, tak máte dvě šipky vedle crosshairu, který vám jakoby umožňují stavět před sebe. Že kdybych jakoby tomu modu hodně věřil, tak můžu jít takhle jako bridge, ale tomu úplně nevěřím, takže takhle by to nějak mohlo stačit. Tak, jdeme těžit dál, písek. Ty bloky by se mohly i možná zlepšovat, oslepit saletkou. Tak počkej, tak pojďte někam dozadu, pěkně. Ne, po vaše spadnou dolů, jo. Ne! OK, ona skočila dolů, tak GG. Co se dá dělat? Klej. Sunny Blossom. Další slepice, ahoj. Kdybychom měli tvojího kamaráda, tak bychom vás mohli rozmnožit, ale já potřebuji nějakou čestku dobrou. Ovce. Jenom bych rád řekl, že jsem tady nekoukal na žádný tutoriál a vůbec nevím, co se tady jako má dělat, co je tady cílem, typuju, že asi zabít Ender Draka jako v normálním Minecraftu. Černý prase. To jsem vždycky chtěl, kámo, to je ono. Yes, černý prase. Ovce. Hej, já si založím normální farmu už, ale já nevím, co s váma, jako nechám vás tady, můžeme padat dřevo, mohu udělat fence. Dirt chest. Zase hlína, výborně. Jakože uděláme si tady takovou storage a sem budeme dávat naše nejdražší věci. Hlínu. One eternity later. Styky. Tak to je rozhodně jako jedno z nejdražších věcí, co tady zatím jsme měli, dáme si styk. Já tam ani nemůžu dát, počkej. Já tam nemůžu nic dát, jak to je rozličný. Možná proto se jmenuje Dirt Chest 9000. Protože tam nedát jenom hlína. Tam je česká úplně k ničemu, pozor. Já vás nechci hitovat, ale já si to udělám. Fatality. Možná bude nějaký event nebo něco, nebo já vůbec jako... Měl byste spawnovat potom i struktury, ale to nevím jako za jak dlouho to nastane. Tak si obávám, bude muset brzo něco udělat, protože strašně překáže. Hele, sorry slepice, ale já tady takhle udělám. Tak hele, vy všichni, teďko můžete jít sem, za nima. Ale zpátky už jít nemůžete. To zní jako dobrý kompromis, ne? Další černý prase. Tady. Tam nahoru jdi. Ne. Tam půjdeš za kamarádem. Ne. Začíná noc, já se bavím, jestli tady něco nespavnulo. No počkat, ale my vlastně chceme, aby se nám tady spavnulo mobilom, že jo? Yeah, boy. Let's go, našel jsem z toho oak sapling. Takže ten tady někam zasadíme trošku opodál. Ale prostřed dáme sapling. Tohle to je náš teďko nejdražší item. Ale aspoň vidět, že někam trošku postupujeme. Z postprodukčních důvodů jsem si dal den, protože nechci zesvětlovat celou obrazovku kvůli tomu, abyste něco viděli. Sapling. Easy. Hej, co tady děláš? Jdeš zpátky, no? Výborně. Další místo takhle pěkně. Hej, ty jsi úplně retardovaná. Plně. Kde je to prase? Oni ho možná schodili, co? Vymyslel jsem tady sbírač mobů 3000. Oni teďko, když teď vlezou nahoru, tak budou muset jít tam, jinak žádná cesta jiná není. Čestka! Klasická čestka, pojď. Já to vidím na Infinity Water Source, takže... Tak, a jelikož jsme dostali 6 saplingů, tady, tak to tady trošku rozšíříme. A semlínej už to dal dělat, takže to postavíme tady u těch zvířat. Sem a sem a sem a sem. A k water sourceu. A čestku vytěžíme, to je šlo jako taky užitečný. Tada! Vypadá to, že se mi tady vyupgradeal nějaký v okolí. A teď už mi určitě budou pádat ty lepší věci.